Dobrý večer nebo dobré odpoledne. Já bych pomalu začal dnešní setkání. Vidím, že tady rušno, to je dobře. Možná bude rušno i při diskuzi, na to se taky těším. Moje jméno je Jiří Roš, pracuji tady na Institutu plánování a rozvoje, provedu vás dnešní diskuzí, nebo dá se říct i přednáškou. My se tady dneska setkáváme při takové jako zvláštní příležitosti, že začíná seriál přednášek nebo diskuzí o změnách Prahy, velké změny Prahy se to jmenuje přímo. Dneska se budeme věnovat souboru staveb, není to jedna stavba, to soubor staveb městského okruhu a Libeňské spojky. To velká stavba, velký projekt, je to téma, které je často dotazované, často na něj dostáváme otázky, kdy už to bude postavené, proč to trvá tak dlouho, kudy to povede a tak dál. A vy až uvidíte, jak ten projekt je rozsáhlý, tak asi pochopíte, že na to není jednoduché odpovídat. Rozhodně ne v jednom tweetovém komentáři, rozhodně ne pod fotkou na Facebooku. Není to jednoduché téma. Dneska se budeme bavit ale s těmi nejpovolenějšími. Garanty této série přednášek jsou přímo pánové náměstci a já vám dnešní účastníky představím. Bude jim tedy Adam Scheiner, náměstek primátora pro oblast dopravy. Pořadí, ve kterém budou tedy prezentovat. Potom Petr Hlaváček, první náměstek primátora pro oblast územního rozvoje a územního plánu. Potom tady máme hlavního inženýra Pavla Šourka. A určitě nemusím představovat hlavního architekta souboru Jana Kasla. Tak. My si nyní vyslechneme úvodní slova pánů náměstků, potom se dostaneme k té hlavní prezentaci, kde uvidíte tedy, o čem ten celý projekt je, jak se změnil za ta léta, kam se posouvá a co ho čeká. A potom budete mít prostory na nějaké dotazy, můžeme se tady případně i bavit. Pánové si určitě taky mají co říct, co nestihli třeba v taxíku. Takže nyní poprosím Adama Scheinera, náměstka, aby řekl své úvodní slovo. Ještě jednou dobrý večer. Všechny vás vítám. Jsem moc rád, že jste přišli v takovým velkým složení, že se zajímáte o jednu z nejdůležitějších dopravních staveb, kterou se chystáme v nejbližší době realizovat. Městský okruh je skutečně tou nejzásadnější stavbou, kterou máme nyní v projektové přípravě ze strany hlavního města Prahy, mimo tedy metra D. A já bych chtěl říct, že autorskému týmu se povedlo vlastně tu dopravní stavbu udělat tak, aby nyní nerozdělovalo to město, aby to město bylo, aby ty městské části nebyly rozdělené, aby to město okolo dýchalo, aby mimourovňové křižovatky nespůsobovaly krátery. A to si myslím, že je styl navrhování dopravních staveb v 21. století. Myslím si, že to, kam jsme poposunuli nyní projektování této stavby, tak patří obrovské díky jak zadavateli odboru investic, panu ředitelovi Prajerovi, tak firmě Satra a týmu pana architekta Kasla. Tady vidíte krásný příklad, jak se to povedlo. Máme řeka, za mě řeka, to je to, odkud město žije, obzvlášť Praha, odkud to město dýchá. Dříve tady byla plánovaná dálnice v Povltavské, která by ničila tu přírodní památku Bílá skála a zároveň by ničila přístup k té řece. Jo, tamhle máte původní projekt. Nyní se nám povedlo zkrátka to, že celá Povltavská může být přemístěná do tunelu, vjede se do tunelu a tím pádem máme přístup k řece. Povltavská původně je využitá pro pěší, pro cyklisty, pro rekreační zábavu. A to si myslím, že je to hlavní, jak bychom nyní měli přistupovat k těm dopravním stavbám. Máme tady ten
tu možnost, že jsme to mohli podchytit ještě na začátku a tím pádem nedošlo k nějakému zdržení a pro to město to bude obrovský přínos. Tak za mě je to na úvod všechno a předám těm povolanějším a díky. Tak. Tam mám takový obrázek. Tak poprosím Petra Hlaváčka, prvního náměstka primátora. Já jsem chtěl jenom říct a nechám tu prezentaci na Honzu s Pavlem, protože tomu věnovali obrovský kus života a zaslouží si tu slávu. Ale chtěl bych říct trošku dvě obecné věci. Jedna, že to, co říkal vždycky Honza Jehlík na fakultě, že kde končí ulice, začíná silnice, že se vlastně vždycky snadno představilo u těch komunikací nižší třídy. Jo? A u těch komunikací v uvozovkách šestipruhých dálničních si to vlastně nikdo neuměl moc představit. A ta změna paradigmatu na to, že to nekrájí to město, ale že to vytváří prostor pro tu městskou strukturu, že to vytváří prostor pro přírodu nebo pro spojení, tak je vlastně výsledkem spolupráce dopravního inženýra, architekta, urbanisty a krajináře. Jo, a že to je vlastně návod, jak dál. Jak říkám vždycky zjednodušeně, že není otázka, jestli stavět nebo nestavět, ale jak stavět. Tak já jsem vlastně už nějakou dobu, protože už to sleduju díl nadšenej. Prezentovali jsme tu práci i kolegům z městských částí. Vlastně se po dlouhé době těším na projednání toho materiálu, protože před ním můžu s čistým svědomím stát a vlastně ho prosazovat. Tak to je za mě vlastně úplně všechno a stejně jako kolega, vlastně děkuju tomu týmu a taky děkuju té koalici, že takhle přemýšlí napříč těm jednotlivým gescím, že nežijeme prostě v odděleném světě dopravy a rozvoje a životního prostředí třeba v tomhle případě. Tak děkuju. Tak já také děkuju za úvodní slovo oběma pánům. Než se dostaneme tady k těm prezentacím jako takovým, aby jsme si ukázali celý ten projekt nebo k těm vizualizacím, tady máte pro představu vlastně ten autorský tým toho souboru staveb. Vidíte, že to je opravdu jako titulky po blockbusteru. Jo, to je, samozřejmě ta stavba je obrovská, a ten soubor je obrovský, je to důmyslná věc, která vyžaduje spolupráci, spousta společností, spousta jednotlivců, takže já jsem velice rád, že máme možnost o tom projektu takhle informovat, mluvit a poprosím vás o krátký potlesk, jestli byste mohli takhle uznat tu práci těch jednotlivců. Tak. Mě osobně ten projekt totiž taky zaujal, takže já jsem hrozně rád, že se o něm dneska dozvím víc. Víc nám o něm poví právě Jan Kasl a Pavel Šourek teďka během svých prezentací. Já pánům tady předám mikrofony a poprosím je, aby nás tedy zavedli hloubš do té problematiky, hloubš do těch tunelů, kterých je tedy víc, než původně mělo být. Takže hloubš pod Prahu. Tak ještě jednou dobrý večer, dámy a pány. Já samozřejmě moc děkuju za to udělené slovo a já taky bych nejdřív rád poděkoval tomu celému týmu, samozřejmě, který se tomu podílel, protože ta práce byla velmi příjemná, i když vysilující na rovinu. A zároveň bych poděkoval určitě zástupcům města. My jsme v životě nedostali takovou možnost se, nechci říkat, rozmáchnout, ale pracovat, řekl bych, v konstruktivním, jako i kritickým, ale konstruktivním týmu a oponentuře. A to se tentokrát povedlo a já věřím tomu, že i ten výsledek té práce, který jsme se za nás snažili určitě v celém týmu, aby byl co nejlepší, že tomu za nás teda aspoň jako odpovídá. A tím pádem i věřím, že to neskončí zase u studie a dalších 5 let, nebo kolik to teďka městský okruh vlastně stál, ale skončí to v tom, že se konečně ten projekt posune dál, protože Praha ho nesmírně potřebuje. A říkajme tomu dokončení městského okruhu, dokončení nějaké ochrany vůbec toho jádra města, kde žije 500 tisíc lidí a že si to ty občani už po těch letech, kdy standard dřív byl takový, že dokončila se jedna stavba okruhu a pokračovalo se plynule dál,
Blanka je dokončená z roku 2015 a zdaleka ještě nejsme před startem, aby jsme tady koupili, takže doufejme, že aspoň se posuneme v té přípravě dál. Já jsem si tady připravil pár drobných základních informací. Tím povrchem, tím krásným si pak dovolím předat slovo Honzovi, který je v tom určitě lepší instruktor. Základní informace, městský okruh má 32 km, z toho v současné chvíli je dokončeno 70%, to znamená zbývá necelá 1/3. Délka souboru staveb je zhruba 10 km, jsou to 3 stavby, nemá smysl se číst jednotlivý čísla, nicméně je to teda skutečně celé dokončení městského okruhu od, řekněme, Pelstyrolky, kde končí Blanka, až po jižní spojku, respektive Štěrbovskou radiálu, Polanový most zhruba, a součástí toho souboru je třetí stavba, Libeňská spojka propojující teda oblast, řekněme, Balabenky u Kříže z oblasti Vychovatelny, tak aby se propojila i Prosecká radiála. Co je důležitý pro mě a věřím, že i pro nás, pro všechny a pro město, tady ten údaj dole, nevím, jestli na něj všichni vidíte, ale ten projekt se připravuje minimálně 15 let a v územním plánu se předpokládalo, že ten projekt bude obsahovat zhruba 42 km tunelů. To znamená, zbytek těch 10 km byla povrchová trasa právě ta, která rozdělovala to město. No a vidíte sami, že ten postup nějak šel. V roce 2012 bylo vydané souhlasné stanovisko EIA. Už těch kilometrů bylo 5,3, no a my, řekl bych, s aktuálním přístupem, já věřím, že tím správným a moderním, tak jak by se dneska ty stavby ve městě měly navrhovat a ty zkušenosti skutečně ze zahraniční jsou takhle jako jednoznačný, tak jsme se dostali k 8,5 kilometrům tunelů. A když to ukážu na té situaci, tak jenom pro ilustraci, v podstatě v tomto místě, pokud pojedete po městském okruhu, jedete do tunelu a bez toho, aniž byste viděli denní světlo, pokud nebudete vyjíždět samozřejmě, skončíte až v Malešicích a projedete vlastně celou tu městskou strukturu, městskou zástavbu, prostě naprosto odděleně, říkejme tomu čtvrtá dimenze města a tam určitě patří infrastruktura, tak by se měla využívat. To samé platí samozřejmě pro připojení Libeňské spojky, k tomu se dostaneme dále. Po stranách, jenom když už na to takhle koukáte, vidíte řadu vizualizací, určitě k ním budeme mluvit podrobněji pak v těch jednotlivých stupech. Si můžeme. Děkuju za slovo. Také já si dovolím v úvodu poděkovat za šanci. Jednak teď to řeknu uvnitř týmu Satre, protože Satre jako inženýrská firma, firma, která dělá především dopravní stavby a nejenom, je tak pružná, že nás architekty nechá ty tunely zahubovat a ty silnice schovávat. Takže to se ne vždy architektům daří a já jsem za to moc rád. Takže děkuju kolegům, děkuju celému týmu a děkuju městu, že se k této stavbě staví čelem a že tato koalice už pochopila, že není na co čekat, že žádný gorot nepřijde, že musíme vykopat tunely a ten okruh spojit. Představte si, že je 31. prosince, je to středa, rok 2031. Mně bude 80, to je hrozná představa, ale já jsem se rozhodl, že si vyrazím na oslavou narozenin, už nemůžu řídit, tak si sedám na zadní sedadlo a vyjíždíme v Holešovičkách v oblasti toho zmiňovaného mostu Barikádníku, vyjíždíme do tunelu a vyjíždíme v ulici Černokostelecké, abychom se tam dostavili do nějaké oblíbené restaurace. Celou tu dobu jedeme tunelem. Ta realita není nesmyslná, kdyby se hned pokračovalo po této studii územním řízením, následně stavebním povolením a začalo se stavět, tak jsme schopni v tom roce 31, já si myslím, že jako úplně největší optimistický datum, ten tunel otevřít nebo ten okruh zprovoznit. Pojďme ale teď do reality. Realita byla taková, že my jsme nastoupili vlastně před Vánoci a dostali jsme trasu, která je tady modře nakreslená, to je trasa, která prošla EIA, trasa, která byla přijatelná, která by byla postavena, kdyby otcové a matky města nebyly tak osvícení a nedali prostor pro změny. Tady, pardon, to nebylo dobře. Tady jsme zjistili, že největší problém, který před námi stojí, je ochránit Vltavu. Tahle vltavská kotlina, tenhle prostor, byl vlastně tudy procházela polovina okruhu, ačkoliv druhá polovina šla pod Bílou skálovou tunelem. Proč, se mě neptejte. Druhý problém, kdo všichni znáte křižovatku u Kříže a Balabenku, znáte ty mostní objekty, které připomínají všechno jenom na město. Spíše takový válečný stav. Já to nazývám Sarajevem po bombardování, protože tam jsou ty zbytky těch betonových konstrukcí.
Žižkov, křižovatka, kterou si ukážeme ve vizualizaci, tady je to pod Jarovem, vlastně ta plocha pod Auto Jarov. Tam měly být velké křižovatky, stejně jako dálniční křižovatka na Černokostelecké, nebo její polovina. Z Olšin by se jezdilo mimo úrovňovou křižovatkou a do Olšin. A pak poslední, co zbylo tady, takový, někdo to hezky nazval mísa špaget na jižní spojce, která napojovala tu zbývající část. Tak my jsme řekli ne. Tady je srovnání, které ukazuje původní návrh z technického podkladu, který už je vylepšením toho postupného vývoje od roku 2009 a ještě daleko dříve z územního plánu. A tohle je zobrazení toho návrhu, kde je patrné, že těch 8,3 km je vlastně většina, drtivá většina trasy, pouze tady zůstává část povrchová. Tohle už je ortofotomapa celkového návrhu, která má na sobě taková ta základní místa. Orientujete se podle tras a stanic metra. Sever máme natočen na stranu, abychom se vešli na dlouhé plátno. Jedním z hlavních přínosů toho návrhu je Povltavská, ukážeme si ji v detailu. To znamená, že z dnešní Povltavské, kde se valí proti sobě kamiony a osobní auta a kde se občas snaží projet cyklista po tom chodníčku, tak je bezmotorová doprava pro pěší, inlinisty a cyklisty. Auta mizí pod Matfizem v tunelu, v portálu a vynořují se na křižovatkách podle toho, kam chtějí jet. Vychovatelná, vám známá křižovatka na Prasecké radiále, odtud vede podzemí libeňská spojka do oblasti u Kříže a nad Horovo náměstí. Balabenka, to je ta oblast, která dneska je vlastně, představují to přemostění. Tam nevidíte nikde, po té trase nevidíte ten tunel, nevidíte nikde ten městský okruh. Tady jsou jenom dvě drobné rampy, nebo několik ramp přesněji, a tady je jenom přestupní uzel tramvají autobusů. Jedete podzemí dál, ale současně jedete po povrchu. Současně tady všude jedete Čuprovou, spojovací, místní doprava, autobus, cyklisti, chodci. Všichni chodí, jako kdyby se nic nedělo, ale pod nimi je okruh. Spojovací nenápadná křižovatka nahoře u toho zeleného mostu, který zeleného přechodu mezi Balkánem a Višňovkou. Dostáváme se pod Jarov, jedeme Českobrodskou dolů z kopce a tady jsou dva portály proti sobě. Ptáte se, kde je tunel. Ještě tam budou ty krásné poutače, které mají asi 10 na 4 metry a zdobí nám interiér města, jinak byste ten tunel našli. Jedete dál tunelem a vyjíždíte na Černokostelecké, kde je obyčejná křižovatka se světelným zařízením a pouze dva drobné vjezdy, vjezdy a výjezdy umožňují napojení a vjezd do okruhu a vjezd z okruhu. Tady už se dostáváme na povrch a projedeme kolem depa Hostivář. Tady se buduje terminál dopravní. Rádi bychom k tomu pak taky něco připodotkli. A jste na jižní spojce a Štěrbohovské radiále. Tohle je shrnutí letem světem celé trasy a teď se podívejme na ty jednotlivé detaily. Pak se k ní můžeme vracet případně na žádosti jednotlivě. Všichni poznáte, nebo většina z vás pozná Matfiz, areál Matfizu. Dneska je tady portál železničního tunelu Holešovické přeložky, která vede tímto směrem. Tady pod Matfizem, aby byl ochráněn ten kampus Univerzity Karlovy, tak je vlastně zasypaný, přesypaný tunel nad vlastně pokračování Blanky městského okruhu, které mizí pod zeleným příkrovem a ponořuje se pod Bílou skálou. Dva tubusy projíždějí, až se dostávají do oblasti tady k Praze 8, u Meteoru. A hned navážeme na to, jak to vypadá v areálu. Tohle je ukázka, tady je areál UK, tady je protihluková ozeleněná stěna, tady jsou dva tubusy nebo dva oba směry okruhu, zelený svah k Vltavě a tady začíná Povltavská promenáda, která vypadá takhle. Toto je, tam dneska jezdí auta, teď už tam budou jezdit jenom cyklisti, inlinisti a chodit lidi. Tohle je Holešovická přeložka, tady je tunel, tady jsou ty dva tubusy. A tady je vizualizace, já se postavím tak jako mezi, protože tohle uprostřed je návrh, ale stav ten všichni znáte. Tady je, jak to mohlo vypadat. To je Povltavská promenáda, toto je skutečná Povltavská promenáda a tady je portál toho tunelu.
odkud vlastně auta vyjíždějící z komplexu Blanka projíždějí dál, či naopak vyjíždějí a jedou do Blanky. Vlastně není co zobrazit, ten tunel tu není vidět. My jsme vlastně udělali strašný podvod na město, jsme to schovali, tu práci, takže se trošku stydíme. Vybeňská spojka Zenkova a Balabenka, to je území, které je velmi citlivé, protože vlastně dneska je horní a dolní Vybeň od sebe oddělena jednak holešovickou spojkou, to je tato železnice, a jednak je oddělena, tady vede most, Rokytka je skoro nepřístupná, horní Vybeň a dolní Vybeň jsou přetrženy tady tím jaksi místem, kde vedou dopravní stavby a kde měly vést další dopravní stavby. Vychovatelná je v podstatě bez velkých zásahů, protože předpokládáme, že jednou se s tou křižovatkou stejně něco dělat bude. Takže všechny zásahy jsou podzemní a tady vlastně k těm změnám došlo v nejmenším možném rozsahu. Křižovatka u kříže, která měla být velkým několika úrovňovým rejdištěm automobilů, tak je vlastně tento pouhý vjezd pod nějakou potenciální zástavbu. Mimochodem ty bílé fleky, které tady vidíte, ty čáry, možné uliční čáry nebo přímo stavební čáry, tak nejsou objekty, ale je to potenciál k rozvoji území. Celá ta dopravní stavba slouží k tomu, aby se to území mohlo rozvíjet, aby se mohla spojit spodní a horní Libeň, aby se mohly propojit zelené plochy, aby se mohlo lépe chodit a jezdit jak podél, tak napříč. Balabenka, další uzel, který stojí za pak bližší ukázání. Dneska jezdí tramvaj tímto způsobem, či tímto způsobem projíždí ulicí Balabenka a jezdí po Českomoravské. Naším návrhem společně se podařilo dostat do přestupního uzle sem do toho jakéhosi nového náměstí na Balabence s dvěma novými objekty dostat veškerou osobní dopravu a automobily několika vjezdy poměrně dovedně ukrytými dostat pod zem do tunelu. Specifické téma, které může rozebrat Pavel Šourek na vyžádání, podjezd, řešení průchodu vlastně železniční dopravy jednoho z hlavních koridorů bez toho, abychom ji omezili tím okruhem. Zůstává místní doprava pro všechny místní ze Žižkova. Jezdíte po spojovací, chodíte po ní pěšky, jezdíte po ní autobusem a na kole. Pokračujeme. Detaily tady jsou některé ukázkové řezy. Tohle je dvoupodlažní. To je dvoupodlažní řešení pod Zenkovou, to jsme přebírali. Další ukázka, trošku krkolomný přechod Rokytky, kde bohužel ty výškové rozdíly jsou takové, že nemůžeme jít s tím tunelem pod. Takže tady v kousku jdeme přes ozeleněným tubusem, nahoře je Čuprova. Tady se dá tím podchodem dostat podél Rokytky, plynule na kole, pěšky. Je tam revitalizována krajina, toto je holešovická přeložka nahoře nad námi. Ještě než dám slovo Pavlovi, který chce okomentovat tu Balabenku. Tohle je řez, který ukazuje, jak vypadá tohle stávající obytný dům, kde tam bydlíte v tom takzvaném klíči. Tak víte, že tady vám se měla budovat zhruba 8-9-metrová skleněná stěna a tady šly dva mosty. My jsme tunel dostali pod, tady stavíme, protože i tramvaj dneska je nepřítelem z hlediska hluku, hygienik nevidí rád tramvaj. V ulici Pražské, tak tady stavíme bariérový objekt s občanskou vybavností v parteru, s nějakým nespecifikovaným objemem využití, ideálně městská organizace sídlící na prestižní adrese. Totéž tady na druhé straně u toho svahu, kde přibyde ještě vysokorychlostní trať, je technologické centrum zase s nějakým doplněním kancelářskými objekty či jiným využitím. A co je největší magic, tak to by to mohlo vypadat. Tohle je vychovatelná, tady je prosecká radiála, která jede dolů. Tam vidíte stav, tady vidíte návrh, jak to vypadat mohlo. Tohle je návrh, jak by to vypadat mělo v tom roce 31 až podle toho, jak to budeme stavět. Povedlo se několika úspornými opatřeními zminimalizovat zásahy v území. Ty plexisklové obdélníčky jsou možné prostory pro dostavbu. Neznamená to automaticky výstavbu, ale možnost té stavby a bude záležet na dalších jednáních na majitelích těch pozemků. Některé jsou soukromé, některé jsou obecné. Další sada vizualizací je oblast Horova náměstí, kde máme tady zastávku, na kterou doufáme
se ŽDC dostane peníze a zrealizuje ji, přestože nebude jistě nejzatíženějším pražským nádražím, tak by tomu do území v Praze 8 významně pomohla. Takhle to vypadá dneska, to je tam ten most a takhle to mělo vypadat podle EIOU prošlé dokumentace se dvěma zasklenými tubusy ztratí v tomto místě. Věříme, že ta realita, kde vlastně ten okruh nevidíte, je výrazně příznivější. Máme tu ještě jednu vizualizaci z druhé strany, tamhle je pohled na tu zastávku. Projíždí holešovická přeložka a tady jsou drobné vjezdy, jako jedna rampa a druhá tady ani není v tomto okamžiku vidět, je mimo záběr, kudy se dostáváte do tunelu. Tohle je vjezd a výjezd vybeňské spojky. V podstatě něco podobného vjezdu do letenského tunelu, kdybych to chtěl přirovnávat. Poměrně významný rozdíl proti řešení, které mělo tři různé úrovně, kruhové objezdy, nadjezdy, podjezdy. No, máme málo času, nebudu se v tom utápět. A zásadní záběr, Balabenka, kde na té Balabence vlastně vzniká prostor, který je přestupním uzlem. Tady chráníme tuhle obytnou výstavbu tímto bariérovým objektem. Tady řešíme technologické potřeby tunelu a nějakou další možnou výstavbu pro potřeby města. Obchodní parter, čili tady nakupovat, přestupovat, je to uzel na hranici Prahy 8 a 9. Důstojná hranice obou městských částí. Toto je Čuprova, která takhle pokračuje dál. A tady je ulice Na Žertvách, která je normální městskou třídou. Tady pod námi je Sokolovská a Českomoravská. Pavle, pojď se vrátit, jestli chceš k té... Já bych se ještě zvodím k té situaci urbanisticky vrátil, protože to, co je z toho, je, řekněme, z dopravářského hlediska důležitý, a já bych byl rád, abyste si to všichni jako mohli jako uvědomit už tady, je jednou věc, ta původní dokumentace nesplňovala, a my jsme se s tím trávili už tehdy poměrně dlouho, že neumožňovala vlastně jiný vztah, řekněme, povrchové dopravy mezi některými územími, jako třeba, řekněme, touhle částí Vysočan a touhle částí Libně, než využít, a to dneska už znáte, vlastně než využít současnou stopu městského okruhu, a to i teda pro dopravu, která netouží jet po městském okruhu někam dál, nebo případně pro MHD, ale ty možnosti tehdejšího řešení vlastně to neumožňovaly. Jako jo. A ten výsledek, který se podařil díky tomu, že se ty tunely propojily do jednoho kontinuálního, řekněme, úseku s připojováním teda povrchových částí rampama a ponecháním vlastně té uliční struktury zhruba v té úrovni, která dneska je, tak vlastně umožnilo nejenom to, že teda ulice spojovací je připojená na Balabenku pro ty místní vztahy, zároveň to ale umožnilo vlastně propojení oblasti Ukříže z oblasti Balabenky a Žertev vlastně novou komunikací, která se samozřejmě bude jmenovat znova ulice Čuprová, ale nebude to městský okruh, že jo? Bude to jenom prostě místní propojující komunikace pro místní vztahy, pro ten plánovaný trolejbus, například pro cyklisty, pro kohokoliv dalšího, prostě v klidu se propojit. A já to považuji za velmi důležité, že jsme dokázali odseparovat ty dva módy dopravy tak, aby se nekomplikovaly, protože každý si dokážete představit, že v případě jakékoliv mimořádné situace, dneska, případně v budoucnu na tom původním řešení, to znamená, že stojí nejenom ty auta na tom městském okruhu, ale že stojí všichni, ty autobusy v nich, ty místní vztahy v nich, a je to kolaps vlastně úplně totální, jako, takže to si myslím, že je jako podstatný přínos toho oddělení vlastně těch dvou dopravních vztahů od sebe. Tak to je jenom krátký. Ještě druhá věc, která se zase prolíná, bych řekl, tím návrhem celým, tak je ta skutečnost, že nám se podařilo nějak přesvědčit, a až skoro nečekaný bych řekl, ale přesvědčit policii a odbor dopravy magistrátu o tom, že není jako žádný cizí prvek té hlavní trasy městského okruhu to, když připojení nebo odpojení z té hlavní trasy, to znamená nějaká rampa na povrch nebo z povrchu, bude připojená k té hlavní trase zleva. Je to věc, na kterou nejsme standardně zvyklí na dálnicích, samozřejmě, kde jsou ale jiné rychlosti, ale ve městě takovou věc už máme. Kdo znáte radlický tunel Mrázovka v Radlicích nebo na Smíchově, tak víte, že když jedete od Ostravského tunelu, tak můžete vjet na Radlickou ulici a odbočujete zleva vlastně. Jako jo. A tenhle princip se v určitých místech podařilo použít a právě díky tomu, kdo si dokážete srovnat třeba na Blance Hradčanskou a výjezdy vlastně na Hradčanský, kde ty rampy jsou vně vlastně toho uličního prostoru a tím pádem kdokoliv vjede z tunelu nebo do něj chce vjet, tak vlastně je v kolizi
s tou dopravou na té ulici Hradčanské, ale i třeba s tím pravým pruhem, kde jsou cyklisti, tak díky tomuhle jakoby ústupku nebo novému přístupu se podařilo vlastně naopak ty rampy strčit do prostředka těch ulic, uvidíme to pak dál třeba na spojovací a tím vlastně k tyhle kolizi vůbec nemusí dojít a ta ulice vlastně probíhá, chodníky, všechno tak jako kontinuálně. Takže to jsou dva takové aspekty, které jsme tím celým novým návrhem vlastně protáhli, že jednak propojování místních vztahů a jednak teda tenhle způsob připojování, odpojování. Čuprova na stropě okruhu. Já se záměrně nevěnuji zelení a prostupnosti území, protože to máme jako bombonek na závěr, takže teď to bereme fakt rychle letem detaily na vyžádání se vrátíme. A máme další úsek spojovací Jarov Českobrodská, to je území, které vlastně zasahuje od Pavlem zmiňovaného šikovného vnitřního výjezdu a výjezdu do na městský okruh uprostřed dopravního prostoru. To znamená, že to, co je dneska na Hradčanské, že ten výjezd je tady a vjezd je tady, tak jsme dostali dovnitř. Čili cyklista, který jede, nebo chodec, který jde po chodníku, podél stromořadí, vůbec neví, že tady vlastně nějaké napojení na okruh. Toho vlastně nezajímá, nepotřebuje to vědět. Tady ten tunel prochází, ta trasa vlastně takhle byla stabilizovaná už v tom řešení technického podkladu z roku 16. Co nebylo, tak co nevypadalo, tak to byla tato křižovatka, kde byl obrovský kruhový objezd, kde byly různé rampy, výjezdy, vjezdy. Díky tomuto řešení levého odpojování a díky dovednosti dopravních inženýrů jsme tady mohli navrhnout vlastně dva portály a jinak zelenou plochu. Tahle plocha je tam kvůli zařízení, kvůli IZS, kvůli vrtulníku jako heliport, zásahová plocha pro hasiče, musí se pamatovat i na tyto okolnosti. Lávka přes údolí, takže Malešická oblast a ta oblast zelená vlastně pokračující směrem od Balkánu dál ven z Prahy jsou propojeny bezbariérově mimo úrovňově. Tady si povšimnete takového zárodečku, to je Jarovská třída pro Prahu 3 a pro všechny, kdo by chtěli bydlet na nádraží Žižkov, nákladu na nádraží Žižkov, to znamená, že tohle bude místo připojení a my si myslíme, že by tady i měla projet tramvaj a měla by se dostat zpátky na Žižkov, tudy taková šikovná propojka. Takhle to vypadá v oblasti vlastně přechodu spojovací, Višňovka vpravo, Balkán nalevo, tunel podzemí a tady je zase ukázka, toto je tak, jak ta křižovatka měla vypadat, s kruhovým objezdem, s rampou, s mnoha spojí, vlastně zmizela ta historická stopa té Českobrodské, tu tam v tom vlastně nevidíte. Takhle by měla vypadat, když se to povede, že budou jedna díra na jedné straně, druhou nevidíte, ta je tady, tady přistává vrtulník v případě nouze. Tohle je areál bývalého učňáku, dneska Metropolitní univerzita. Auto Jarov, Českobrodská spojovací. A pokračujeme dál, kde máme ukončení té trasy, až kde Půhostivář, to je rozdělen na dvě situace, aby to bylo čitelné. Mísu špaget nebudu komentovat, celkem jednoduché řešení. Tady jsme velkou invenci nemohli přinést, kromě toho, že Rabakovská jezdí rovně a autobus a lidé a cyklisté jezdí rovně logicky. Tady je už vidět ta křižovatka, která je zcela inovovaná, která má zase ty vnitřní levá odbočení a připojení. V těchto místech připojení, v těchto odbočení podle toho, kterým směrem jedeme. Tady vzniká dopravní terminál, nová smyčka tramvaje, měla by se jednou zrušit ta původní. Tady vznikne park and ride, tady je stanice metra. A myslíme si, že povedeli se tady v těchto místech realizovat tu železniční zastávku Hostivař, ona se má jmenovat Malešice, ale je Hostivařskýho depa, tak bude tento uzel jedním z těch optimálních příkladů možného přestupu při výjezdu po radiální komunikaci Černokostelecké. Ukázka, jak to je zase výškově řešeno, pracujeme s terénem, nasypáme, odebíráme, ale doprava je pod zemí. Tady po mé pravici, po vaší pravici je ukázka poloviční dálniční křižovatky, která měla být tohle smyčka dnešní tramvaje, konečná, dílčí konečná, částečná konečná tramvaje, jinak tramvaj pokračuje dál až do ústředních dílen. Toto je okruh a tak to mělo vypadat.
toto je řešení. Bohužel nemáme, neměli jsme možnost dostat stejný záběr. Ten dron nedostal povolení, aby se dostal do stejného místa, takže je to trochu jinak orientováno, ale toto je Černokostelecká, toto je okruh, toto je povrchová komunikace nad okruhem. Okruh je tady ve spod, vjezd a výjezd. Toto území, díky tomu, že se přimkla ta trasa k trati, že jsme zmenšili ten dopravní koridor ztrátový, tak vlastně tady vzniká možná rozvojová plocha v takovém tom trošku dneska divokém území různých stavebnin a všelijakých objektů. Je to zase na dalším vývoj, není to součást toho projektu, ale je to možnost rozvoje. Tohle tam je dneska. Tady je to z jiného pohledu ještě vidět. Vlastně díváme se po okruhu směrem k severu, jako kdybychom vyjížděli z toho otevřeného krátkého úseku, vyjíždíme do tunelu a jedeme až směr Belctyrolka, nebo naopak vyjíždíme, tady je připojená i ulice v Olšinách, která nemá svoji mimořádnou křižovatku, ale do tohoto bodu se povedlo propojit a vyřešit celou dopravu v téhle oblasti na jednu světelně řízenou křižovatku. Honzo, jestli do toho můžu zase malinko vstoupit. To, co je tady ještě poslední na tomto obrázku, a bylo to i v té situaci, tak je to, že my po diskuzích právě i s Institutem rozvoje města jsme přisunuli oproti tomu původnímu řešení, to je ta druhá změna, vlastně první byla v oblasti Bílý skály, kde jsme pracovali nějakým způsobem s trasou, a to je ta druhá, kde, jak jste mohli vidět na té vizošce předtím, kde byla ta dálniční křižovatka, řekněme polosrcová, tak jsme mohli, protože tady tohle to ucho není, tak jsme mohli přesunout tu trasu městského okruhu blíž vlastně k té železniční trati, tímto území vlastně vyčistit se dá svým způsobem a propojit, vlastně jako zhomogenizovat, nebo jak to říct, do jedné oblasti, která se dá samozřejmě daleko lépe využít a nemít tady nějaký uzavřený areál prostě mezi železnicí a mezi městským okruhem. Jako. Takže to je jedna z pozitivních věcí. A když tam dáme ten obrázek, poprosím spát, můžeme tady na tom prostředním klidně, pardon, tak tam sám nestínil, tak já půjdu taky takhle stranou. Co je druhý velký přínos vlastně tohoto řešení je to, že ono se podařilo, už to tady zaznělo, zrušit někde zhruba v těchto místech, teď ukazuju vůči tomu slajdu, zrušit vlastně jednu mimorovňovou křižovatku v Olšinách, ale naopak jsme zase tu ulici vlastně chtěli, aby přivedla tu dopravu, která v těch Olšinách samozřejmě nějaká je a má směřuje tím směrem radiálním na městský okruh. Možná to tady bude tak, spíš na té situaci možná vidět. No. Teď se musím sám zorientovat, v těchto místech byla ještě jedna křižovatka s městským okruhem původně. Byla čtyřpruhová komunikace tedy a tak dále, tady se bouraly rodinný domky a tak dále. Tohle všechno je pryč, v Olšinách zde nestupuje na městský okruh, ale vlastně na městský okruh umožňuje, tato jedna křižovatka má v sobě jakoby dvě v podstatě vložený jakoby vazby. Jedna je městský okruh, řekněme, na Černokosteleckou a obecně do uliční sítě a ta uliční síť právě tady rozšířená propojením, protažením ulice v Olšinách vlastně do této oblasti a zároveň vlastně pokračováním vlastně nový stopy dnešní Dřevčický. Tady vzniká vlastně kontinuální propojení ulice v Olšinách s Dřevčickou ulicí, to, co dneska není, že jo, Dřevčická vlastně končí kolmo na Černokosteleckou a nikam dál nevede. A zároveň tady teda to propletení s městským okruhem, jo. K tomu nám stačí v tuhle chvíli jedna světelně řízená křižovatka. Myslím, že to je taky jeden z těch pozitivních věcí a vlastně směřuje to k tomu, co jsem říkal, že zůstávají tam ty místní vazby, které jsou potřeba, aby to území bylo propojené a nebylo to v kolizi vlastně s okruhem. Děkuju. Doplním tady tu krajinu, tady musím zdůraznit, protože tady nám vzniká takzvaný lineární park podél okruhu. My jsme ten okruh nezmačkávali k trati jenom proto, aby tam byly baráky, ale naopak, aby tady vznikla zelená cezura a tam, kde jsou dneska ty různé sklady a některé jiné už lepší objekty, se mohlo stavět, ale tady je jasně zelený pruh, čili propojujeme tu oblast budoucího vlastně metropolitního parku tady v Rybníčkách směrem do Malešic, na ten Malešický lesík a dál směrem na Žižkov a do města. Teď se dostaneme k té slibované zeleni a k prostupnosti území. Jedním z velmi pozitivních prvků bylo, že se povedlo ve spolupráci s IPR dohodnout, přesvědčit Tyla Revalda a jeho tým, který má tady pražskou kancelář, zmíníme aspoň Elišku Černou, ke spolupráci. Takže my jsme s krajináři pracovali od samého počátku, od trasování, od změn trasy okruhu až po detailní řešení. Není čas tady probírat jednotlivé ikonky, ale tady jsou různé aktivity patrné z toho, co všechno se v tom území plánuje, co by se mohlo společně s okruhem zrealizovat. Od podle mě největšího bonusu celého projektu, kterým je
povltavská promenáda, která umožní jet po pravém břehu Vltavy vlastně kontinuálně z té oblasti toho kouzelného přístavu Libeňského a se dostat až vlastně do Trojské kotliny a do oblasti Trojského ostrova a ven z Prahy na sever. Kromě toho je tam několik dalších parkových či park kultivovaných prostorů. Dalším bonusem je důsledná, až bych řekl radikální, teď použiju výraz cyklofikace, což je asi hrozný výraz, prostě máme tady důsledně všude možnost projet bezmotorově. Na kole můžeme projet jak tou trasou těch, to já už nejsem, cyklistů, závodníků, kteří mají kolo jako prostředek dopravy, do práce a chtějí jet rychle a nejkratší trasou a nechtějí žádný separovaný bezpečný trasy, tak tu trasu pro ty babičky s vnoučatama, který se šourají 5 km rychlostí, nebo inlinisti, nebo jenom pěšák, který se chce z bodu A dostat do bodu B. Je to jednak tedy příčné propojení toho území a jednak je to podélné, to znamená, my se po celé délce těch 10 km zhruba dokážeme dostat někde samozřejmě přes semafor, někde mimo úrovňově, podle toho, která to trasa je, ta červená je ta rychlá cyklo a ta zelená je ta chráněná cyklo. Tak tam se dostáváme vlastně po celé délce, což bohužel ten předchozí návrh neumožňoval. Tak a máme tady závěr a já myslím, že je okamžik to teda na moderátorovi, ale já to úplně neřídím tady všecko zatím ještě, ale moderátor by měl možná vyvolávat, nebo byste se měli ptát. Děkujem za pozornost v každém případě. Tak, výborně, moc děkuju. Asi jste viděli, proč jsem předtím chtěl ten potlesk pro ten celý autorský tým. Bylo za co tleskat. Já poprosím pány náměstky, aby přisedli tady do našeho klubu diskutérů. Tak. Nebudu se ptát, jestli to bylo hodně práce. A rovnou vám dám možnost se postupně ptát, takže kdo první zvedne ruku, první dostane mikrofon a bude moct položit dotaz tady pánům. Tamhle vidím první zvednutou ruku. Mám tady někoho s mikrofonem? Nemám. Doběhnu tam. A mám, pardon. Tak. Podcenil jsem tým. Tak, prosím, tejte tak, se. Dobrý den. Já děkuju za prezentaci. Viděli jsme, kde se co plánuje a tokle. Bohužel jsme neslyšeli, proč se to plánuje, co to přinese a co to přinese i lidem z jiných koutů Prahy, než jenom tady z Prahy 8 a z Malešic. A já to rovnou řeknu. Máme bohaté zkušenosti v Praze, co takovéhle stavby do toho města přinesou. Máme tady 40 let magistrálu, perfektní místo, všichni tam chtějí bydlet. Máme tady 4 roky blanku, která natáhla další 1 000 000 vozokilometrů denně do Prahy. A já se ptám, je to to, co chceme v tom městě? Je to to, co, po čem tady lidi toužejí? Jen ještě pro srovnání, v Londýně nebo ve Vídni taky měli takovéhle choutky, taky takovéhle projekty, taky vymysleli zákosy. Akorát, že to už asi po 10 letech v tom Londýně zařízli a od té doby tam nepostavili vevnitř v tom městě. Nemyslím, ten vnější okruh tam postavili, ale vevnitř nepostavili vůbec nic. Tak, výborně. Já bych možná rovnou i začal tím tedy, jak to je s tou blankou, co vlastně přinesla, jaká je ta situace potom, co byla otevřená a potom odpovědět na ten dotaz. Tak u Blanky, já si myslím, že ten dopravní význam je zásadní pro město, že to, co nám přinesla a jak si to jednotlivé městské části dokázaly využít například na Praze 7 ke sklidnění, tak je vidět i z pohledu těch zasažených městských částí. A zároveň to, co přinesla pro dopravu skrz město, tak si myslím, že je to zásadním přínosem. A dneska ta prezentace není o tom, aby jsme vás informovali o dopravní koncepci celého města. To by byla jiná diskuze, jiná prezentace. Tady jsme vás chtěli informovat o stádiu přípravy městského okruhu a o tom, jaký jsme zvolili přístup k jeho projektování. Proto tu neřešíme dopravní intenzity, dopravní modely a celkově celou koncepci.
Příprava městského okruhu vyplývá i z plánu udržitelné mobility, který získal kladné hodnocení SEA od Ministerstva životního prostředí a myslím si, že jeho význam do budoucnosti pro dopravu v Praze je zcela zásadní a že tu stavbu potřebujeme. Dobře, děkuju. Tak jestli jenom, můžu poprosit mikrofon tady do první řady. Doplním ještě, no, tak ještě pan Adama, protože ta otázka byla i na mě. A my si jenom myslíme a s tím jdeme z kůží na trh, že ty vztahy ve městě mají být vyvážené a rovnovážné. Praha má docela slušný jako podíl té dopravní práce i ve prospěch v veřejné dopravy, které se věnujeme v jiných projektech, intenzivně na tom spolupracujeme a velmi je podporujeme, ať jsou to tramvajové trati nebo metro. Čili to není jako, kdybych hovořil o nějakých prioritách, tak je vlastně máme rozložené do všech těch druhů dopravy a je shoda v tom, že máme ten okruh dokončit v nějaké velmi kultivované formě, která podporuje i tu veřejnou dopravu, cyklistickou dopravu a urbánní strukturu a zeleň. Jo, hodně zjednodušeně. Dobře, děkuju. A prosím. Dobrý den, já bych asi navázal na předřečníka. Mě by zajímalo, kolik to bude stát. To vypadá hodně draze, byť je to třeba asi hezké. Byť to teda na těch vizualizacích vždycky vypadá líp, než to pak ve skutečnosti vypadá. A protože my máme nějaký rozpočet, máme nějaké dopravní stavby a my všechno nemůžeme postavit. Že? Máme tady metro D, máme tady tohle, máme tady třeba nové spojení 2 a jestli jako má smysl stavět tohle, což prostě jenom nám zhorší životní prostředí, přitáhne víc aut, jestli bychom třeba neměli stavět tunely pro vlaky. Já vím, že mi řeknete, že to je jako jiný balíček peněz, že to má stavět stát, ale to mě jako občan vůbec nezajímá. Že? A to je jedna otázka, a druhá hodně rychlá. Jak takhle koukám, tak máme tady ulici v Holešovičkách, to je hodně jako silný hlas, potom se zakopala a já vůbec nechápu, proč tam jako, takže to znamená, s tou se nic dělat nebude, protože asi nikdo nebude stavit dva tunely, že 500 metrů od sebe. Proč to není vedeno těma Holešovičkama a vůbec jako se neruší to rameno, tou Povltavskou? To je asi otázka na autorský tým, to řešení těch Holešoviček. Prosím. Petr se chtěl nejdřív vyjádřit tím té ceně, tak aby jsme to... Ano. Jenom vůbec ve všech projektech v Praze, ať jsme to my, nebo kdokoliv jiný bude reprezentovat Prahu, tak jeho hlavním problémem je projednání a povolení té stavby. Jo. A my stejně tak sledujeme trasu metra D, tramvaj do Sukdola, a městský okruh. Jo? Navazuji znova na to, co jsme říkali. Ty investiční náklady dáváme nyní s projektanty dohromady, určitě budou vysoké, ale tak je to se vším. A ještě bych teda trošku oponoval, že máme metro S, my ho nemáme. My jenom velkou naší intenzivní snahou jsme přesvědčili SŽDC, že začne na tom v projektu pracovat, protože je to státní investice. Jo? A to je další věc, kterou sledujeme. Čili je to skutečně o proporcionálním rozvoji města a jsme přesvědčeni, že tato stavba do toho jednoznačně patří. Tak, já se vyjádřím k těm Holešovičkám. My si samozřejmě situaci v Holešovičkách uvědomujeme, měli jsme to všichni ve volebním programu a máme to i ve v programovém prohlášení a paralelně s tímto běží jiná studie, která je právě zaměřená na Holešovičky a jejich řešení a to řešení bychom vám měli představit někdy do konce roku. To je dobrá zpráva. Ano, prosím. Dobrý den. Ondřej Martan, já jsem také shodou okolností starostou jedné z malých městských částí a také zastupitel hlavně města. Byť jsem v opozici, tak mě některé informace, které jste tady zatím neřekli, budou zajímat více než všechny ostatní. A to ne z důvodu toho, aby jsme věděli, jestli náhodou neinvestovat do jiných staveb, ale jestli vůbec město
bude v horizontu dalších minimálně těch 12 let na takovou stavbu mít. Ten předřečník, který mluvil přede mnou, má pravdu v tom, že máme před sebou celou řadu závazků, které město bude muset splnit, a myslím si, že by bylo nejférovější, aby jsme věděli dopředu, jestli tahle stavba je vůbec z hlediska nějakého rozpočtového výhledu proveditelná. Protože já musím říct, že pro mě je jako pro člověka zabývající se dopravou tahle ta věc velmi pěkná, má všechny atributy k tomu stát se stavbou století v Praze, protože to je velké ulehčení celkově povrchové dopravy a vztahům na povrchu. Na druhou stranu těch staveb, které bychom si mohli takhle vyprojektovat a vymyslet bez ohledu na finanční prostředky, tak by byla celá řada. A moje otázka, který bude znít, kdy se dozvíme celkový objem prostředků, který na to bude, řekněme v přesnosti na jednotky miliard korun. A druhá otázka, kterou bych měl, je, zdali se počítá s napojením Vysočanské radiály, protože si myslím, že tahle otázka bude velmi důležitá pro celý východ Prahy a zejména teda pro tu část, která je okolo Vysočan a okolo Proseka. Děkuju. No, k Vysočanské radiále asi Honza nebo Pavel, to řešení umožňuje napojení té Vysočanské radiály. Jestli se počítá s investicí do Vysočanské radiály, nebo teď jsem, já jsem pár chvíli neposlouchal teda. Jenom technicky je potřeba vyřešit konflikt s vysokorychlostní tratí. Po vyřešení toho konfliktu se můžeme bavit dál o tom, jestli to bude priorita. Jo. Konkrétně myslím, že z Prahy 9 je intenzivní debata a je mírná preference dokončení toho okruhu před tou Vysočanskou radiálou. Já, jestli to můžu malinko okomentovat ještě k té studii. Jako jo. My jsme to možná tak jako trně řekli jako úplně jako důrazně, jako jo. Ale ono cílem samozřejmě bylo vyřešit městský okruh, ale nejenom městský okruh. Jako jo. A to je ta věc, která Prahu určitě trápí. A to je to, že ta předpokládaná stopa, řekněme, prochází nějakým územím, který dlouhodobě je tím zasažený vlastně. Že jo, a to jsou desítky let, kdy se předpokládalo v některých částech, že tam něco povede. A to území se nemůže rozvíjet, tam se nemůžou pomalu ani opravovat baráky některý. Jako jo. Takže ten jako jeden z těch základních cílů skutečně a důležitých je umět odpovědět na to, jak by to mělo vypadat, aby se případně mohla povolit další zástavba, anebo nepovolit, anebo jak by měla vypadat a tak dále. Jako. Aby se viděla, jak ta koncepce toho města v tomto území se chce, aby vypadala. Jako. To je asi to největší, jako nejdůležitější jako vzkaz téhle studie, jako pokud se na tom výsledku té studie někdo samozřejmě shodne. Jako jo. To je věc druhá samozřejmě. A co se týče Vysočanské radiály, je skutečně pravda, že když budeme konkrétní teda pro ulici v Olešovičkách, tak má význam pro ulici v Olešovičkách dokončení Vysočanské radiály druhé etapy, tak jako zrovna tak městský okruh, tak jako pražský okruh. Jo. Je to potřeba vnímat jako všechny tři stavby dohromady, prostě mají podstatný význam na to, abyste snížili intenzity v ulici v Olešovičkách. To tak prostě je. Jako jo. A proto jsou v tom skeletu taky navržený. Jako jo. Výborně. Tak další dotaz byl tuším tamhle. Jo, Petr Hukal, já nevím, jestli jste panu kolegovi Martanovi odpověděli i na tu ekonomiku. Případně doplnit tedy, jestli na to město bude mít výhledově, kdy budeme vědět. Tak my to představíme, pan ředitel říká na konci roku 2021, myslím, že i dříve, ale já neznám dopravní stavbu v Praze, která by byla dotáhnutá do stádia dokumentace pro stavební povolení a stavební povolení a nebyly by na ní peníze. Peníze můžeme získat ať už z Evropské investiční banky, tak z dotací, tak pokud se jedná o takto významnou komunikaci, tak jednáme o tom, aby ji zafinancoval stát, ale nejdříve musíme ten projekt alespoň nějak připravit. Tady jsme v úrovni, že máme teprve jenom EU. Pan Hlaváček chtěl ještě doplnit? Já jenom odpověď kolegovi Ondřejovi z ODS, že my všechny zkušenosti z Blanky bereme velmi vážně. Tak, výborně. To bylo, myslím, že k té ekonomice toho projektu. Ještě jenom jednu poznámku. Praha nikdy neměla problém zaplatit investici, ale měla problém jít připravenou. A věřte mi, mám osobní zkušenost. Výborně.
Tak to je asi tak k ekonomice toho projektu. Prosím ještě doplnit tady ten dotaz váš. Jasně. Já jsem měl dvě otázky. První, ta byla vlastně částečně odpovězená, jak se vlastně projektanti vypořádali s tím možným napojením na tu vysočanskou radiálu. Ono to z toho výkresu není úplně patrný. Ale... Já jenom hned vám odpovím. Tady vidíte tu žlutou stopu tunelu a napojení v místech dnešního ucha. Tam je takový to známý ucho, který je na Bahabence. A tady je ten druhý směr, byl by i tady povrchové připojení na Čuprovu a tady jsou ty dva připojovací, odpojovací, jak to vezmeme, pruhy. My jsme tu ten konec, to vyústění vysočanské radiály posunuli nebo rozdělili tak, že tady by vedla vysokorychlostní trať, která by měla pak víc na hlavní nádraží a po západní nebo severozápadní a jihovýchodní straně by byly ty dvě půlky, které se pak spojují a vedou dál k dnešnímu ukončení vysočanské radiály. Jasně, děkuju. A potom ta druhá otázka... Pardon, tady? Jo. Prosím, jaká? Ta druhá otázka se týkala obecně toho konceptu, jak se projektanti vypořádali vlastně s preferencí vedení té dopravy po městském okruhu a po radiálních komunikacích tak, aby na těch stávajících komunikacích, místních komunikacích první třídy, jako je třeba Černokostelecká, Českobrodská, Českomoravská, té dopravy ubylo a vlastně přenesla se právě na ty nově budované radiální komunikace v rámci toho systému vlastně dvou okruhů a vzájemně propojených těmihletěmi radiálními komunikacemi. Jde mi o to, jestli třeba ty křižovatky byly i z tohoto pohledu koncipovány tak, aby nadřazovaly tu dopravu na tuhletu síť. To je asi otázka pro mě, já se to pokusím vysvětlit. Je potřeba si říct, že městský okruh je komunikace, která je k nějakému území tangenciální. To znamená, skutečně ona nebude fungovat jako náhrada Česko-Černokostelecký nebo tak těch ulic, které tady zazněly, jako takový cíl rozhodně nemůže mít. A tak to z té otázky teda podle mě zaznělo, takže je to městský okruh, který ochraňuje oproti zbytné dopravě území uvnitř toho městského okruhu, kde bydlí zhruba těch 500 tisíc lidí, zároveň nasává jakousi dopravu, která je vně samozřejmě, která by jinak jezdila běžnou uliční sítí, ale v tom tangenciálním stavu. Jo. Co se týče té druhé části otázky, jestli ty křižovatky jsou řešeny tak, aby umožňovaly jakousi, já to chápu teda v té otázce, jako regulaci nebo tak. Samozřejmě, že tak řešené ty křižovatky jsou a právě proto tam dneska a právě proto ze zkušeností třeba z Blanky, kdy ty čtyřleté zkušenosti poměrně významně jako ovlivnily naše názory na to, jak by navazující úseky komunikací ve vztahu právě k regulaci nebo mimořádným událostem měly vypadat. Jako jo. Byly tam původně nějaké okružky a tak dále. To je samozřejmě nemožný koncept, který nelze využít, protože světelně řízené okružní křižovatky nejsou nic standardně běžného ani u nás, ani bohužel nebo ve světě. Takže proto jsou tam světelně řízené křižovatky, které budou za A umožňovat ten vstup v případě mimořádné události v tunelu, tak jako tu moje u Blanky třeba, a bude potřeba ten tunel vyklidit, v případě požáru třeba, okamžitě, to znamená zastavit se ta povrchová doprava a ten tunel se v následujících jednotkách minut vyklidí, pak se samozřejmě ta křižovatka přepne do běžného režimu a třeba zakáže vjezd do toho tunelu. To jsou běžné jako stavy, které jsou nastavené v řídícím systému toho tunelu a takhle to bude fungovat určitě tady. Pak je ta druhá věc a to jsou ty stavy ranní odpolední špičky, kdy množství vozidel může se s tomu stát, pokud nebude třeba dobudovaná celá síť, může se tomu skutečně tak stávat, tak jako se to stává dneska u Blanky, přijíždějících v některém směru do tunelu, anebo vyjíždějícího z toho tunelu, když je nedokončený, tohle by se nám už nemělo tolik dít, protože okruh bude konečně dokončený, tudíž problém na konci Blanky, třeba před Holešovičkama a tak dále, by už neměl nastávat. Ale i v tom opačném směru ten problém je to regulace dopravy na vjezdu, případně na výjezdu právě pomocí těch návazných světelných křižovatek skutečně bude možná. Je to běžná věc a rozhodně se s ní počítá. A proto tam ty křižovatky světelně řízené právě jsou. Výborně, děkuju na dotaz. Tam byl dotaz... Pardon, ještě jedno, tady padala Blanka. Já bych připomněl, že jsme se poučili z Blanky. Například ukážu spojovací. Dneska na Letné z nějakých důvodů prostě se stalo, že tam zůstaly ty dva pruhy v každém směru a ještě cyklopruh vedle. Tady důsledně zmenšujeme tu povrchovou kapacitu tak, aby byl jeden, říkáme čtyřmetrový, protože je to autobusový pruh a vedle něj dvoumetrový pruh cyklo. Když se plánuje uzavírka, čištění, oprava nebo nějaká dlouhodobá jiná operace, tak je možné do toho profilu 1 plus cyklo dát 2-3metrové pruhy jako nouzové řešení. Ale nejsou tam dva pruhy, čili ubíráme z kapacity dopravy na povrchu, což
bylo možná některými vyčítáno právě tomu řešení po Blance. Tak, výborně. Tam už je předaný mikrofon u kolegyně, tak poprosím, a pak pan Filler se hlásil. Jo, dobrý den, já jsem Cyril Mores a mám tu čest bydlet 50 metrů do Holešoviček, takže protože to tady zasnělo málo, tak ještě jednou Holešovičky. Ta situace tam je bez komentáře raději, jaká je. Holešovičky mají tu smůlu, že asi nemají funkci úplně MO, že jo, ani PO, ale jsou radiálou. A tady se řeší MO. Můj dotaz tedy zní, proč vlastně není nějaká vize a nějaký plán řešení Holešoviček zakomponováno do zásad územního rozvoje, protože vlastně tam došlo teď v minulém týdnu, že jo, k nějakým změnám, byly odsouhlaseny, Holešovičky chybí, plán udržitelné mobility, Holešovičky nezmíněny. Tady to vypadá, že se prostě ten horký brambor neustále někam posouvá a že je taková jakoby snaha, a ani ne politiků, ale spíše pražských úředníků, to je žába na prameni, ten problém prostě nějak zapinkat, ti lidi se tam nějak zvyknou, anebo vymřou, anebo jak tam máme žít teda. Takže ten dotaz je, proč to není vlastně součást nějaké koncepce, strategie na papíře. Tady na tom neoficiálním fóru si můžeme povídat hezké věci, ale víme, jak se věci mění, lidé se mění a problém zůstává. Děkuju. Tak já odpovím v podstatě znova. Jednak teda Holešovičky v zásadách územního rozvoje jsou. A pak paralelně s tímto běží projekční práce na řešení Holešoviček a celé té oblasti. Takže rozhodně neplatí to, že by se to tady někdo snažil někam schovat, ale je na tom velmi početný tým, který na tom pracuje, a ke konci roku vám ty výsledky, podobně jako dneska jsme představili, tak představíme také toto. Dobře. Poprosím ještě tady pána předběžně. Dobrý den, Aleš Berný, Četka. Já bych se chtěl zeptat jak na pány náměstky, tak na pány odborníky. Když si vzpomeneme na několikrát zmiňovanou Blanku, která je o nějaký, dejme tomu, cirka 4 kilometry kratší, tak ta výstavba se protáhla úplně šíleným způsobem, cena vyletěla nahoru taky úplně šíleným způsobem. Tak jestli v tomhletom případě, jestli to vůbec třeba jde, tak jestli jakoby politicky to budete tlačit tím směrem, aby se to stavělo celý naráz, a na pány odborníky, jestli vůbec jako je možný tuhle část okruhu třeba začít stavět po částech? To je dobrá otázka, myslím. Já odpovím na tu cenu, proto ji právě nechceme říkat dneska, ale chceme ji říct, až to budeme mít podrobněji zpracované, aby jsme řekli skutečně ten skutečný reálný odhad a tím zahrnuli všechny dotčené okolní investice například, a tím vám řekli přesné číslo, a ne tak, jak to bylo při Blance. Spíš, jak to nazvat, ideologicky, nebo jestli jako to opravdu chcete stavět úplně celý naráz, nebo se to bude dělit do částí? Spíš na pány, jak je to technologicky možné. Já si ještě dovolím okomentovat tu cenu z té banky. Jo. Tak je potřeba vnímat, že to, co se dostane často do médií, není to, co je pravda. Jako, jo. Ta cena se oproti kontrolnímu propočtu banky v podstatě nezměnila, jako, jo. Ale to je detail. Jo. Co se týče postupu výstavby. Postup výstavby je definovaný nějaký dokumentaci, nějakým rozhodnutí Ministerstva životního prostředí, a ta říká, do provozu musíme jít celá stavba najednou. Což samozřejmě fyzicky je hezký, jako když se takhle řekne, ale na druhou stranu je nám všem jasný, že protože ta výstavba ovlivní dopravu, fungování vůbec těch částí města, kterýma prostupuje, že to nejde takhle úplně jednoduše říct, jako, jo, že by jsme postavili stavbu, nějaký vztahy přerušili, které dneska fungují nějak, a čekali, až se dokončí nějaký další úsek někde, a pak si řekli, fajn, tak teď to zprovozíme najednou. Jo. To znamená, budou určitě nějaké mezistavy, ale neříkejme tomu tak, a určitě to nebude tak, jako, že by jsme provozovali nějaký kus tunelu, jakoby, jo, zase, jako, že by jsme udělali mezistav typu banka, vychrlili jsme auta někam do nějakého místa, to určitě ne, ale rozhodně nějaké jako mezistavy během výstavby tam budou muset být, aby se nějaký provoz aspoň omezené míře současného stavu jako zachoval. Jo. My jsme ve fázi studie, která měla odpovědět na spoustu otázek, ale určitě ne na nějaký POV ty výstavby. Jako, jo. Takže samozřejmě máme v hlavách něco rozmyšleného. Určitě to nebude jednoduchý, ale určitě jsme se taky poučili jako z banky v tom smyslu, že třeba když to shrnu, tam byl jeden ze striktních požadavků na začátku, že musí za celou dobu být zachovaná
zachován provoz na ulici Milady Horákové na Letný a pak navazující ty části na Hradčanský. Kdo jste to vnímali, když se ta stavba stavila, jak jste zjistili, že to tak nebylo v reálu? Jako jo. A bylo to dobře, že to tak nebylo, protože ta vlastní výstavba po těch částech by daleko déle obtěžovala ty občany. A to asi není cíl. Já myslím, že je lepší jako v některých případech ten zásah udělat hod krutější, ale rychlejší. Jakoby, jo. Ale to bude určitě věc, která se bude diskutovat. Máme nějakou dokumentaci pro územní řízení, máme nějakou dokumentaci pro stavební povolení a to jsou přesně věci, které se tam budou řešit. A určitě to je reálný, ale bude to nějaký konsenzus určitě toho, aby ta Praha mohla fungovat samozřejmě. Jo. Chce někdo z pánů doplnit? Pan náměstek? Jenom možná ještě se malinko vrátím v těch otázkách i navážu na ty úplně první otázky o tom, který vlastně směřovali k tomu, že nemá být jakoby ten rozvoj, že se nemá budovat, že se to nemá budovat. Jo. A já chci jenom upozornit, že Praha má dneska jako podle nějakých papírových statistik něco přes 1,2 milionu lidí. Z těch dat, které jsme zveřejnili, máme od těch operátorů, to ukazuje, že když se nastaví vlastně ty otázky trošku jinak, takže v Praze nějakých 1,5 milionu lidí, kteří tady trvale žijou, a zároveň se zde každý den pohybuje zhruba 1 750 000 lidí. Je nějaký proces urbanizace, který ani já, ani Adam, ani nikdo z vás jako neovlivní. Probíhá to v celé Evropě. Má to pozitivní i negativní dopady. Zároveň čím dál tím víc, myslím, že to, co se začalo na IPRu před mnoha lety a v odborných debatách, vlastně to paradigma, že ta krajina je vlastně velmi cenná a že se to město nemá rozpínat a že se má vlastně recyklovat to území, nás vede k úvaze, že je to velmi nepopulární a v každých těch debatách o každém novém domě vždycky je to masakr, ale hodně zjednodušeně řeknu, ta věc se musí udělat intenzivní. Jo? A proto, aby se mohla udělat intenzivní, například na nákladovém nádraží Žižkov, protože je to rozumné, aby jsme nezabírali další krajinu, jestli hned u Prahy nebo ve Středočeském kraji nebo někde jinde, to je v tuhle chvíli jedno, tak potřebujeme doplnit tu strukturu i za předpokladu, že vlastně to využívání ty individuální automobilové dopravy bude klesat, jakože mírně klesá a to paradigma v té společnosti se mění. Ta doprava se víc a víc věnuje práci, ne nějakému plezíru jezdit po městě, a je kompatibilní a komplement a doplňuje se s tou veřejnou dopravou. Čili je to nějaké živé město, v kterém je bydlení, práce, rekreace a jde to přímo proti tomu modernistickému paradigmatu, kdy je bydlení, práce a rekreace oddělena. Jo? Čili to není jenom, že chceme já nebo Adam nebo Pavel jako městský okruh, je to nějaký proces, na který jako reagujeme a zároveň s kolegama, kteří se na to ptali, v určité rovině souhlasím, že se proměňuje názor na život v tom městě, že se bude víc chodit pěšky a tak dále, a tak dále. Jo, ale není možný vlastně v případě, že to zablokujeme, tak jednoduše říkáme, že to město se nemůže rozvinout nebo velmi málo a že nebude odpovídat na ty výzvy dneška. Velmi se zastaví Středočeský kraj, protože není v současném státě nástroj, jak to nechci říct omezit, nemám rád to slovo, ale jak to moderovat. A dostaneme se tímhletím jakoby kvazi ekologickým přístupem do násobně větších problémů než tímhletím aktivním přístupem. Jsem ochoten o tom kdykoliv debatovat, doložit číslama. A... Já děkuji, já myslím, že tady k tomu se vlastně budeme dostávat. Já myslím, že tady k tomu se budeme dostávat vlastně v průběhu celého toho seriálu, že to je jako shrnutí, ke kterému určitě ještě dojde. Pan Filler má tady mikrofon. Děkuji, Radislav Filler, Automat. Já musím předně říct, že to na mě udělal velký dojem, kolik je v tom práce a jak je to vlastně řešené. A mám teda několik otázek, které se týkají částečně těch úprav. Je vidět, že jsou tam nějaké jako změny i oproti tomu řešení, co bylo v té EIE. Chci se zeptat, zda jste v rámci vyhodnocování té studie už uvažovali o nějakých úpravách typu dopravního sklidnění některých souběžných ulic,
Týká se to například Uvalské, kde Limuské, kde je silná autobusová tangenta, týká se to ulice Pod Táborem nebo Želivského, případně jestli u nějakých dalších ulic už v této fázi studijní uvažujete o nějakých takovýchto úpravách. A moje druhá otázka bude spíš na přítomné náměstky. Je známá podmínka EIA zprovoznění této stavby, podle které smí tato stavba být zprovozněna až poté nebo nejpozději, nebo současně s tím, co bude zprovozněn celý silniční okruh kolem Prahy. Chtěl bych se zeptat, zda tuto podmínku vedete v patrnosti a zda dokážete slíbit, že tato podmínka nebude porušena. Děkuji. Tak možná začneme tou druhou otázkou rovnou. Tak já začnu s těma ulicema. Já myslím, že to tady bylo už i z některých obrázků jako patrný. Já myslím, že ten zářený příklad je třeba ta ulice Povltavská, že jo, která vlastně vypadne úplně z toho konceptu těch komunikací. Od vás padla ulice Uvalská, aby se nesklidnila ve smyslu, že tam zmizí auta teda z téhle ulice, jako je to u Povltavské té části pod Bílou skálou, ale aby se odebrala nějaké množství těch vozidel a zejména jako nějakým způsobem jako zfunkčnila, řekněme, křižovatka Uvalská, Limuská, Černokostelecká. Tak právě proto vzniklo to prodloužení té ulice v Olšinách a Dřevčické vlastně to propojení do té křižovatky s městským okruhem Černokostelecká. Takže určitě jsme s těma věcma pracovali, nicméně i řekněme nějaké jednosměrkování a tak nějaký ty nejbližší lokalitě, ale samozřejmě předpokládá se, že v rámci dalšího stupně té druky bude pojato i po jednání s městskýma částma jakoby, a možná i širší území a širší požadavky na práci s tím územím jako v okolí a řekněme s tou zástavbou. Jako jo. Ale ty základní věci, které patřily k tomu a byly bezprostřední, tak skutečně už v tom jsou. Jo. Jo, já jsem to tam viděl. Můžu i doplnit jenom, tady třeba je vidět Jarovská třída, která je sklidňujícím prvkem pro to, aby nenarostlo zatížení Koněvovy. To je příklad nové komunikace, která by měla zlepšit stav na té stávající. Já ještě, jestli jdem k tomu malinko můžu ještě doplnit, tak my se bavíme o hlavní stavbě městského okruhu a představovali jsme vám teda v tom krátkém čase podle nás, jako kdybychom to chtěli představit, tak si sami myslíme, jako kolik jsme potřebovali času. Tak to jsou podle mě 3 hodiny. Jako jo. Takže my jsme to museli nějak rychle prolítnout a ani jsme nejmenovali to, že hromada jakýchsi souvisejících investic, které město připravuje, podmiňují se, mluví se tady o pražském okruhu, ale jsou věci, které hostivařská spojka třeba, že jo, prostě jsou věci, které budou v tom čase předtím. Je tady vrtka samozřejmě, která má projít s tu balovenkou. Všechny tyhle věci máme nějakým způsobem skoordinovaný. Věříme všichni, kteří se k nám ty informace dostali a nějakým způsobem to koordinuje se dohromady a počítáme s tím. Jo. Pak už bude otázka času, kdy, co nastane a jestli právě třeba nějaké zóny sklidňování a tak dále, jestli budou chtěný městskou částí a jestli budou před, po městském okruhu, to už je další věc samozřejmě. Já by se na to nezapomínalo, protože pak se ta doprava tam vrací časem. My jsme si dobře vědomí toho, že měl nastat den B po zprovoznění banky nebo ke zprovoznění banky. My jsme byli ty asi nejvíc nešťastní, který, když se ten stav nestal. Ještě jedna poznámka k těm máme 6 typů investic. Máme předstihové investice, které se stanou skoro s jistotou do té doby, než se bude stavět. Těch je asi 10. A věříme, že ty se začnou realizovat. Například věříme, že se bude realizovat tady ten dopravní terminál u depa Hostivař. Pak máme investice, které jsou přímo součástí stavby, byť to nejde o tubus nebo o asfalt na komunikaci, ale jde o doprovodné stavby, jako je ta balabenka, kde tam bude stát objekt, který bude řešit, který bude stínit ty obytné domy a bude součástí, nebo tady bude to TGC, musí být postaven, ale není to vlastní dopravní stavba. Pak tam máme stavby takzvané kompenzační, to jsou ty, které je dobře udělat a které je potřeba, aby byly sice po zkušenosti s bankou pojmenovány zvlášť, nebyly zahrnuty do městského okruhu, ale nazývaly se Povltavská. Povltavská nebude okruh, Povltavská by se nemusela stavět, vulgarizuju to. Ale bude tam kolonka, tam bude Povltavská, sklidňující pražská promenáda, která bude stát taky nemálo. Jo. Ty peníze jsou také součástí té velké investice, kterou ještě nevíme přesně. A pak jsou tam investice, které umožňujeme. To jsou investice městské, jako je Jarovská třída, jako je budoucí, tam jsou i některé další investice stavební, jako je Vysočanská radia, už pan Martin odešel. A pak jsou tam investice soukromé, zřejmě, které my tímto způsobem umožníme, aby se realizovaly.
Podívejte se, jak dneska vypadá, no ty na bubence tomu říká, že jo, tady celá ta Horní Libeň. To chceme v takovém městě žít, my tam nepostavíme tu komunikaci a budeme to tam blokovat, dokud někdo nedostane rozum. Takže já myslím, že je dobře, že tato, dobré slovo, politická reprezentace našla odvahu, že do toho jde, protože to město je v takovém stavu jako po ukončení druhé světové války, bych skoro řekl. Některá ta místa jsou prostě 20-30 let neřešena, protože se tady jednou má řešit okruh. A zatím se tam řešily ty okruhy, takže se tam stavěla ta dálnice na povrchu. Teď se bude stavět ten okruh tak, aby se to město mohlo spojit, zcelit, aby fungovalo. Ale na poznámku na pana kolegy tam na začátku, který zřejmě předpokládá, že všecko odnese v ruce a odjezdí na kole. My sice budeme jezdit třeba MHD a budeme jezdit na kole, ale je zásobování toho města, je tady integrovaný záchranný systém, jsou tady starší občané, kteří zkrátka nemůžou jezdit na kole nebo chodit pěšky. A dokud nebudeme létat, budeme jezdit auty. Ta auta nebudou tak smrdět a nebudou dělat rámus a budou potřebovat prostor, kudy jedou. Jestli pan Hlaváček ještě doplní. Možná jenom ještě k té ceně a potom, co se podmínku. Podmínku bych nechal být, protože... Ale já ne. Taky nemůžu, jenom chci, nevím, jestli je to úplně rozumný, jo, ale nechme to dál, protože až budeme mít územní rozhodnutí, tak můžeme vlastně debatovat. Teď vlastně v tuhle chvíli máme velmi kvalifikovaný podklad k dokumentaci k územnímu řízení. Jo. A nikde není napsáno podmínka, že můžeme žádat o dokumentaci k územnímu řízení až po zprovoznění Pražského okruhu. Jo, v tom si myslím, že máme úplně čisté svědomí. A k tomu, řeknu teda nejdřív k tomu Pražskému okruhu a potom k té ceně, jenom takový detail, jak postupovali kolegové. My zároveň intenzivně jako komunikujeme s ministerstvem i s ŘSD i s městskými částmi o tom okruhu, hledáme inovaci, nechci, možná bychom to zveřejnili až později, hledáme inovaci v Sukdole, jak zlepšit tu věc, neatakovat v to Drháňské údolí. Uděláme na to po zpracování dohodnutých materiálů nějakou prezentaci, jo? Nemeleme rukama a nečekáme. Jsme v tom jako velmi aktivní a těším se, že to bude k lepšímu. Ještě k té ceně. Ta věc samozřejmě je náročná, ale tím, jak třeba pracujeme nebo pomáháme na té 511, kde se musí vykupovat ty zelené pásy, musí se investovat, tak začínáme společně s Adamem vidět tu hodnotu i toho času, toho projednání a ty lidské energie, která se tomu věnuje. A to jsou věci, které v naší mentalitě se nikdy do těch projektů vlastně nepromítaly. A takto, jak je to připravené, věřím tomu, že jsme schopni to projednat, najít ten konsenzus. A například pod tou Bílou skálou, kde ten rozdíl je takový markantní, tak je potřeba si uvědomit, že tam byl původně jeden tunel a vedle malý bratříček, který fungoval proto, když hořelo, že do něj musíte unikat, a k tomu byly auta ještě znova na té Povltavské, čili vlastně úplný masakr a žádná přidaná hodnota. Jo. Teď máme vlastně dva tunely, které jako procházejí tou skálou a máme vlastně nový městský prostor, skvěle orientovaný, který se zaplní lidma okamžitě. Dokonce má Honza pravdu, že tam bude potřeba nějaká investice, ale jenom kdyby se ta komunikace opustila, tak se to dá používat hned. Jo. Čili každá ta věc je náročnější, když se ale započte ta energie na to projednání, na to, že to přináší nějakou přidanou hodnotu, hodně zjednodušeně předpokládám, že to bude rychlejší a bude méně odvolání, tak ta věc celkově je mnohem pozitivnější. Já mám hnedka nápad, tam se dá udělat pás basketbalových hřišť, protože basketbal bude teďka neskutečně populární. Poprosím tady pana Filarek. Já jenom teda, jestli tomu dobře rozumím, tak dodržení těch podmínek EA v tuto chvíli neslibujete. Já mám obrovskou výhodu, že jsem politika neslibuju. Jo. A my slibujeme... Ale teď je to úplná demagogie, proč mě to tady takhle říká, že já říkám, že budeme připravovat dokumentaci k územnímu řízení. A to je dlouhý proces. A pak bude jistě velká debata a
třeba v té době ten Pražský okruh bude, to je absolutně nefér. Tak, to je a ještě teda bych chtěl dodat, že s tímto přístupem očekávám, že automat se postaví vedle nás se všemi zbraněmi a štítami a bude s námi spolupracovat. Já jsem se s váma sešel už dvakrát, sejdu se i po třetí. No, víte, že s náma jste měl taky hnedka, takže uvidíme, do budoucna to bude snad ještě lepší. Tak prosím, dotaz další. Já bych se chtěl jenom zeptat, tahle ta změna té trajektorie, tedy ta nová studie, dá se nějak říct, jakým způsobem změní délku přípravy toho projektu? Protože bývalý náměstek Dolínek, když mluvil o tom předchozím projektu, tak odhadoval, já vím, že to jsou vždycky odhady, ani když se tady v Praze nedržuje, ať už to je cokoliv za projekt, ale mluvil o roce 2023, kdy měli začít první práce na dokončení toho vnitřního okruhu. Takže chci se ptat, jestli to, že se město rozhodne jít jiným směrem, nebo jak to změní, jak to ovlivní tu délku přípravy a stavby? Já řeknu krátce, my si myslíme, že řešení, které je vstřícné k městu, které je vstřícné k těm, kdo v tom městě žijí, nemůže trvat déle než to řešení, které bychom tam hnali buldozery. Že okruh je potřeba propojit je většině, já jsem si myslel, řeknu všem, ale dobře, většině z nás jasné. A to řešení, které navrhujeme, není technicky složitější ve smyslu nevyzkoušené tunely. Tunely se umí a tunely razit nebo houbit je dneska možná jednodušší, než prosadit výkup a dělat silnici na povrchu. A z hlediska přípravy tam není žádný technický zádrhel, který by neumožnil to projednávat. Takže právě ten rok 2021-2023 by mohl být rok, kdyby se ta stavba teoreticky, budeme hodně optimistický teď, mohla začít stavět. Aniž bychom to my zkomplikovali tím, že jsme vlastně to udělali lepší to řešení. Já to upřesním, ty roky bych nebral tak vážně, to je hodně velký optimismus. My se budeme snažit dokončit za naše volební období, aby jsme získali kladný územní rozhodnutí a věříme tomu, že pokud přistupujeme k té stavbě tak, že neničí ty svá území, tak v tom případě ta stavba zajišťuje nějaké mnohem hladší projednání s dotčenými městskými částmi, protože tak, jak to bylo, bývalo připravováno a jak to tady bylo prezentováno, jak to vypadalo, tak to zaručovalo obrovský odpor dotčených občanů, na který by to mělo velmi negativní dopady a tím pádem v tomto řešení věřím, že je to naopak rychlejší, protože nejsložitější na každé stavbě není ta realizace, ale právě to procesní hledisko a povolovací kolečko. Já myslím, že optimismus je potřeba, bez něj není potřeba chodit do práce. Tady máme dotaz. Dobrý den, Michal Malina. Mně je líto, že ten dotaz budu pokládat, protože je to krásný určitě v tom obrovském množství práce, ale zajímalo by mě, jestli v roce 2030 bychom měli snížit emise skleníkových plynů zhruba na polovinu, a tak by mě zajímalo, jestli se tímhletím zabýváte, anebo jestli si myslíte, že to někdo za nás nebo za vás vyřeší tohleto. Já myslím, to říkám za sebe a za Adama, že v každém kroku, který děláme, tak na toto paradigma myslíme. Já si myslím, že stavbou toho městského okruhu ty emise nesnížíme. Že vlastně kvalitní infrastrukturou dáváme předpoklad, aby se pod ní mohly pohybovat automobily s významně nižší spotřebou. Dneska jsme na radě debatovali a nakonec prosadili Adamův projekt trolejbusu na letiště
právě s hlavním paradigmatem, aby jsme snížili ty emise. A jsme v nějaký praktický politice a máme nějaké omezené prostředky a děláme, co můžeme. Děkuji za odpověď. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat ještě jednou, přijde mi, že tady málokrát zazněla ulice v Holešovičkách, tak ještě pro jistotu jednou. Mě vlastně zajímá, vy jste, pane náměstku, říkal, že zpracováváte nějakou studii, která vlastně by měla řešit celý ten segment nebo ten trojúhelník vlastně toho severního městského okruhu. Mě zajímá, jakou to má souvislost s touhletou studií, jestli to vlastně znamená, že vlastně takhle vezmete křížek a přeškrtnete vlastně, co je tady v této studii jako hotový a nějak to jako napojíte vlastně na tady to řešení, případně vlastně ještě, jak se to promítne do zadaný projektové dokumentace, která má stát tuším 300 milionů, vlastně byla schválena ad hoc vlastně za minulý garnitury. Tak mě vlastně zajímalo, jak se to vlastně jako, jakou to má souvislost s tímhletím, protože já tady celý večer vlastně slyším, tady bude krásná Povltavská, podívejte se, jak se nám to tady jako vlastně povedlo, jak se to taky promítne do té retoriky vlastně vaší ve vztahu té prezentace, která spíš jako vypadá, že se vlastně jede po starý vlastně Blance 2, s tím, že se vlastně upravili ty portály, aby byly menší a méně zasahovaly do toho území. Jo. Jinak ještě vlastně sem, teď mě napadá, tady zněly ještě ty doprovodné opatření ohledně vlastně tady té Blanky 2, nevím, jestli budeme teda říkat Vlasta, nebo jaký budeme říkat, třeba doprovodné opatření pro Blanku, tak tam vlastně jeden ten bod z toho stavebního povolení je dokončený individuální protihlukový opatření pro ulici v Olešovičkách, který měl být hotový vlastně před spuštěním té Blanky, což už jsou 3 roky, vlastně není dokončeno ještě ani, jo. Takže ono to vlastně tady vypadá hezky, že budou cesty, že bude krásný koridor pro vlastně pěší a budeme jezdit všichni na bruslích, ale ono to taky nemusí být hotový ani třeba klidně 10 let po tom dokončení. Tak mě vlastně zajímá ten vztah, především mě zajímá ten vztah těch dvou studií, tak jak vznikly. Děkuji. Tak ty dvě studie jsou spolu komplementární a paralelní, ty týmy jsou provázané a je tam zkoumáno asi 15 variant, proto vám teď nedokážu popsat, k jaké nakonec variantě dojdeme a jak to konečně bude vypadat. Prostě musíme si počkat do konce roku, kdy to má být odevzdáno a pak to bude představeno. Už tady zaznělo, no prosím, já vás poprosím na mikrofon kvůli záznamu, aby jsme nepřišli o váš dodatek. Jenom jsem se chtěl zeptat, ten termín je teda konečný 31. prosince, budeme znát tu výsledek té studie. Do konce roku to bude hotový, pak to musí být odsouhlasený jak zadavatelem, tak námi a i hned to bude představeno. A i hned na to navážu další projekční práce. Dobře, děkuji. Pak můžeme vlastně postupně navazovat třeba dalším takovýmhle setkáním, to aby jsme věděli, co nás případně čeká ohledně Holešoviček, protože to je téma, které samozřejmě bude asi zaznívat i nadále, ale takhle jsme ho zodpověděli, pokud možno. Můžu mít jednu pozitivní poznámku, ještě než bude dotaz. Mě tady připomněl pan ředitel Prajer to, co jsme nezmínili, jaký je bezpečnostní dopad Blanky. V těch tunelech, v tom komplexu tunelů, nebo jak to chcete nazývat, se za tu dobu provozování nestala smrtelná dopravní nehoda. Na rozdíl od všech povrchových komunikací. A i jako jeden, kdyby to byl jeden zachráněný život, a ono jich asi víc, tak stojí taky za to. Jako tohle se dá samozřejmě říct na přímých číslech. Takováhle komunikace má řádově jako skutečně vyšší bezpečnost než veškerá uliční síť, kterou tady v Praze máme. Jako jo. To znamená, samozřejmě ubývají střety s chodci, s cyklistama a tak dále, prostě proto ta doprava je separovaná. A možná my jsme se skutečně na dnešek nepřipravovali na to, aby jsme tady jaksi diskutovali na téma a jaksi obhajovali koncepci toho dokončení nebo nedokončení městského okruhu. A myslím si, že to sem skutečně jako dneska nepatří. Dneska jsme se měli bavit o tom, jak by mohl taky vypadat, nebo jak by měl vypadat. Jako jo. Pokud ale budeme diskutovat o tom, tak je potřeba si říct, že skutečně městský okruh má nějaký funkce. A ty funkce si teda říct. Jakoby, jo.
A ta jedna z nejzásadnějších funkcí je skutečně teda přerozdělování dopravy v městě a ta doprava v tom městě dneska je. Jestli tady tváříme, jako že žádná doprava není, a že si tam přivedeme, ta doprava v tom městě skutečně je. A tak jako se tady zvedají lidi z Holešoviček, řekněme oprávněně, tak by tady mohla být hromada lidí z jiných jako ulic, kteří tam v tom městě jsou, a zvedat se a říkat, tak kdy už ten městský okruh bude, my ho tady chceme, jako my tady na spojovací bydlíme, jako jo, a tak dále. Jako jo. To znamená, buď to se dneska bavíme o koncepci, jak je možný udělat hezkou, nebo taky třeba ne, ale jo, je to bezpečnost, je to ekonomika, je to množství, ta EIA jasně odpověděla na to, že tato stavba splňuje nejenom hygienické limity, ale že je v tom důsledku lepší než takzvaná varianta nulová. A bavím se o té variantě, která neměla takový rozsah tunelu, bavím se o variantě, která teda z větší části byla vedená po povrchu. Jo. A měla lepší dopady na životní prostředí, než je současný stav. Jo. Takže mně nepřipadá smysluplný tady v tuhle chvíli jako hodnotit něco, co už nějaká dokumentace daná zákonem a tak dále jakoby řekla. Jo. Ale pokud bychom chtěli takovou diskuzi vést, tak je potřeba vést diskuzi o koncepci. A to se týká i trošičku Holešoviček. A nejenom Holešoviček, ale furt se bavíme nad tím, že je tady nějaká navržená síť hlavních komunikací v Praze a že je nedokončená. A ze všech jakoby dílčích jako, nepříjemných dopadů, které jsou skutečně a musely nastat, a všichni jsme s nimi počítali vždycky, jako jo, tak hodnotíme, že ten výsledek bude taky špatný, ale dokud ten okruh nebude okruhem, no, tak jako okruh nebude nikdy fungovat. A to se týká jak toho malého, tak toho velkého okruhu. A samozřejmě to se týká i radiálu. Je potřeba hodnotit něco, co má nějakou výslednou funkci a potom dělat závěry. Jakoby, jo. A proto ta koncepce byla stanovená a proto byla i obhájená v SEA. Jo. Děkuju za doplnění, poprosím ten dotaz. Radek Čermák, dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat na právě ta doprovodná opatření, co se týče indukování individuální automobilové dopravy. To znamená, byly tam v minulosti nějaké plány, jak zvýšit konkurenceschopnost městské hromadné dopravy vůči individuální právě ve chvíli, když se nám tady radikálně zrychlí trasy pro osobní automobily zejména. Tak bych se chtěl zeptat jednak, jestli stejně jako ROPID i architekti počítají s tím, že by tam jezdili autobusy nebo elektrobusy, to je jedno. A potom kompenzace v podobě rychlé kolejové dopravy podél toho okruhu, jak podél jižní spojky, tak podél té vlasty takzvané vede železnice. V těsné blízkosti budou nejméně dva železniční terminály. A zajímalo mě právě, jestli tedy vzhledem k tomu, že ty železniční linky na rozdíl od toho městského okruhu té stavby v plánu udržitelné mobility jsou, tak jestli tedy se počítá s tím a jestli tam jsou zahrnuty, protože v těch mapkách je evidentní, že vlastně architekti se tou železniční dopravou nezabývali. Tak to přesně není pravda. Děkuju. My jsme to, samozřejmě jsme měli nějaký omezený čas na to, jaký všechny situace z té dokumentace jsme vám tady ukazovali. Já nevím, jestli teď dokážeme překlikat někde v režii na situaci s MHD a tak podobně. Nicméně všechny plánované veřejně dopravní stavby od železnice přes tramvajové trati, přes trolejbusy jsou v té dokumentaci zohledněny. A navíc je tam řada doporučení, které my jsme tam doplnili pro propojení právě třeba tramvajových tratí a tak dále. Můžeme se o tom bavit konkrétně, nevím, jestli to má úplně smysl dneska tady, ale prostě tak to tam je v té studii. Jako jo. Dobře, tak můžeme konkrétní, můžeme si otevřít situaci a ukazovat konkrétní věci. Prosím, stačí přepnout prezentaci. Děkuju, my jsme byli varováni, že nemáme promítat asi 150 diapozit, teda PDF, ale ukážu náměty. Za prvé dvě železniční stanice, jedna je depo, u depa Hostivař, která je navázána na dopravu, je to investice, upozorňuji, která je SŽDC, není to městská investice, ale město ji podporuje, Praha 10 se velmi angažuje. Druhá je u kříže, respektive Horovo náměstí, tady je stanice, tu jsem ukazoval na tom detailu, provázanost je zase na ten systém dopravy. Čili to jsou dvě stanice, třetí byla zvažována na Blabence, tady v tom okruhu, v tom prostoru poměrně stísněným a i SŽDC z toho ustoupilo, protože ta stanice tam skutečně není realizovatelná. Tak to jsou dva základní uzly z hlediska železnice. Jinak, že tady ta vrtka, ta vysokorychlostní trať je respektována a je pro ní připravený koridor, i v tomto návrhu, to jsme už taky zmiňovali. Z hlediska kolejové dopravy povrchové tramvají. My máme několik námětů, které samozřejmě nejsou možná nebo nejsou určitě v generálu a nejsou možná, nebude pro ně podpora, ale my je chceme nabízet, navrhovat.
Jedním z nich je třeba možný posun té smyčky na Jarově, která se má stejně jako investice dopravního podniku dneska zkapacitňovat. Má to být tříkolejová smyčka, aby tam mohla být větší kapacita tramvají. Víme, že devítka je jedna z nejčastěji jezdících linek. Například by bylo možné protáhnout ty koleje, než tady budovat v tomto místě novou smyčku, v podstatě ve stejném místě, tak ji protáhnout sem. Tady je prostor, kde bychom uměli smyčku umístit. A to ne, že bychom chtěli, aby se tady dala jedna zastávka, bylo to blíže do akademie pro policii, ale protože jarovská třída, která by měla být takto vedena na nákladové nádraží, které tady dole, není tam moc vidět, tak má plánovanou dočasnou smyčku v Habroví, to je někde v těchto místech. Ale kdyby se protáhla ta tramvaj a takhle by se zokruhovala, tak by mohla tady fungovat v nějakém horizontu. Samozřejmě nemusí to být za rok, nebo jako nemusí to být vázáno ani na realizaci toho okruhu, ale tady by ta podpora té tramvaje byla jasná. Další využití je ta podpora té linky, která vede vlastně takhle do Malešic, to je ta bývalá železnice z nádraží. Dopravní podniku se to velmi líbí, samozřejmě to je otázka financí a zatím vytížení té trti. Umíme si představit, že by se dala tady dopojit na tramvaj, která by se měla tramvajová trať Počernická realizovat, nevím zase kdy nastane, ale je v plánu, je vyprojektována nebo připravena k povolení a zase místo smyčky tady, v tomto místě vlastně, nebo v tomto místě přesněji, tak ji přetáhnout ještě před výstavbou okruhu, přes nádraží a dostat ji do Sujačské a dostat ji na to depo hostivař, na ten uzel. Tím bychom dokázali mít tento obchvat, který by umožnil tady stavět, pásmovat dočasně, končit tady a v noci do areálu, do vlastně depa těch tramvají, pak jezdit takhle dokola. A se omlouvám, já bych poděkoval asi za tady to, jakoby nastínili jsme tu podrobnost, jak se zabýváme tou dopravou navazující, aby jsme ještě tak dostali ještě k nějakým obecnějším dotazům, protože se tady ještě někdo hlásil, tak ať využijeme ten čas. Určitě na ty detaily ještě v budoucnu. Dobrý večer, já tady nemám dotaz, ale myslím si, že autoři se to určitě zaslouží, abych vám chtěl poděkovat za vynikající studii a zároveň bych měl teda prosbu na politickou reprezentaci, postavte to. Tak to bylo jako na objednávku, jsem vás přerušil, aby jsme vám měli příležitost poděkovat. Tak tady už máme mikrofon, výborně. Dobrý večer. Já bych chtěl poděkovat panu Scheinerovi, panu Hlaváčkovi, že zase se vrátím k Holešovičkám, omlouvám se, že nám slíbili v předvolebních mítincích i v programovém prohlášení, že se naši ulicí budou zaobírat. Byl bych rád, kdyby od pana Šourka jsme tady mohli slyšet takové číslo. Byli jsme tenkrát na společné schůzce u pana Prajera. A to ohledně toho, že vlastně, když bude kompletně celý městský okruh dostaven, včetně Pražského okruhu a všechny radiály, tak se s množstvím aut v Holešovičkách nedostaneme pod to, co jsme měli před spuštěním Blanky. Takže za mě, jakožto obyvatel Holešoviček, když se tady říká, že všechny ostatní vlastně pomůžou Holešovičkám, tak vlastně se utrácí spousty peněz. Já nebudu hodnotit, jestli to je dobře, není to dobře, jenom byl bych rád, aby tady opravdu zaznělo to, že ty Holešovičky je potřeba řešit, ne, že to prostě není důležitá záležitost. Děkuju. Tam stačí asi reagovat, že to důležité určitě je. Já to doplním, my si právě tu důležitost uvědomujeme a proto právě na tom pracujeme a ty výsledky vám představíme. Já už nevím, co víc k tomu říct, prostě to teď není hotové, pracuje na tom velký tým, jsou tam nejenom geologové, stavaři, dopraváci, krajináři, urbanisti a prostě vzniká podobná studie, která to řeší, takže my to skutečně teď řešíme, takže si uvědomujeme tu důležitost. Tak jak bylo zmiňováno, výsledky budou do konce roku, pak se bude postupně zveřejňovat. Já poprosím poslední dotaz. Štěpán, čas. Já bych se chtěl zeptat, tady z diskuze vyplynulo, že teda nemáme dneska řešit, jestli to stavit vůbec má. Nemáme asi ani vůbec řešit, kolik bude stát to, že je to vlastně celé zahloubené, kde já bych očekával, že budou výrazně vyšší náklady oproti tomu původnímu projektu, který mě taky přijde špatný. Tak tady jakoby všechno je zakopáno pod zem na těch vizualizacích. Pardon, vlastně ty nájezdové rampy buď jsou zakryty stromy, střechami a podobně.
ale neviděl jsem, že by se jakkoliv řešilo to, co to způsobí ve svém bezprostředním okolí. Je zcela zjevné, že tato stavba přinese do těch okolních čtvrtí, ať už do Libně, nebo na Malabenku, nebo na Jarov, obrovské množství dopravy, která dneska jede jinudy, nebo vůbec nejede. A na všech těch příjezdových komunikacích se výrazně zvýší doprava. Víme, jak to dneska vypadá třeba na Andělu, Plzeňská ulice, kdyby tam nebyl Strahovský tunel, tak tam ty auta nejsou. Jak to vypadá na Malovance, kde po otevření Blanky se obrovským způsobem zvýšily dopravní zácpy. Jak to vypadá na Vítězném náměstí. A samozřejmě tyto stejné situace budou nastávat u všech těch vjezdů k těm tunelům. To, že ty tunely jsou zakopány pod zem přímo na tom bezprostředním vjezdu, je sice hezké, ale je to jenom jako malý prostor. Trochu mě překvapuje, že vlastně součástí těchto řešení není teda řešení těch jakoby návazných okolí nebo prostě toho, až se to na chvilku zavře, tak určitě vzniknou obrovské kolony ve všech těch okolních částech a to já v tom naprosto postrádám. Děkuji za dotaz. No, já si myslím, že to porovnává situaci úplně jako hypotetickou. Jo? Kdyby, jak v té Blance mám spoustu výhrad, myslím, že to poučení z práce jako ve vztahu k tomu městu, k přírodě a k té urbánní struktuře na té práce jako zřejmý. Jo? Vidím z té debaty, že se v nějaké debatě musíme vrátit k tomu konceptu, asi bychom to s organizátory prostě připravili, aby bylo vidět ten komplexní přístup k městu vlastně celého toho model Splitu. Jo, na to je asi dobré se k tomu vrátit a trošku to rozpovídat. Ale kdyby ta Blanka tam nebyla, tak ty komunikace jsou v totálním kolapsu. Jo. To je jako... V historii není kdyby, jo. To je úplně, to tak prostě není. Jo. A tenhle ten přístup právě řeší ty návaznosti. Jo. A řeší jakoby to komplexní město a na těch výkresech to dokresluje. A to je teda druhý program, který bychom měli nachystat, a to jsou ty doprovodné opatření. Jo. Probrat ty v jednotlivé věci. A znova hodně zjednoduše můžeme si říct, a je to možný přístup, že se takováhle věc stavit nebude, ale pak to opravdu znamená, že to město se konzervuje. A je to možný, ale znamená to nějaký politický rozhodnutí. A já úplně s plnou vážností jako a zodpovědností říkám, že já a předpokládám, že i celá koalice takovéto rozhodnutí neudělá. Tak, výborně. Já moc děkuji za shrnutí. Já myslím, že tímhle posledním příspěvkem jsme úplně nastavili vlastně ten rámec, ve kterém my se budeme dál pohybovat. Jak v tom seriálu, tak v rámci tohohle toho tématu, toho souboru staveb, jak vidíte, není to téma na jeden příspěvek na Facebooku a není to téma ani na jednu hodinovou diskuzi. Nevyčerpali jsme ho. Spíš jsme nastavili ty směry, ve kterých se dál budeme o tom bavit a ve kterých je potřeba hledat přesnější, uspokojivější odpověď, ať už to jsou třeba rozpočty, holešovičky a další ta doprovodná opatření, takže určitě se tady nad tím tématem ještě potkáme. Já tedy děkuji Pavlu Šourkovi, Janu Kaslovi, Adamu Scheinerovi a Petru Hlaváčkovi. Ještě můžete doplnit? My děkujeme Institutu plánování a rozvoje. Já děkuji jménem Institutu plánování a rozvoje. Tak. Děkuji vám tedy i za vaše dotazy, děkuji za to, že jste přišli. Sledujte náš Facebook, sledujte program Kempu, další akce a díly téhle série tam najdete. Stejně tak, jako najdete záznam potom na našem YouTube, kde všechny akce zveřejňujeme. Děkuju.